Jai. Grantharaj Srimad-bhagavatam Jai. Namo Vishnu Padaya Vishnu Shrimate Bhakti Vikasa Swami Namaste Saraswati Deve Gaurvani Vijayini Vishesha Shrivatasta Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Srimad-Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4, Text 38, Translation and Commentary. Výspěv Šrimad-Bhagavatam, Translation and Commentary. Sloka 39, překlad a komentář ruské milosti si Bhakti Vikasa Prabhu. Kvachit Rudati Vaikuntha Chinta What's the next word? Shabala. Shabala. Shabala Chaitanaha Shabala Chaitanaha Kvachit Asati Tachinta Ahladaha What's the next word? Udgayati Kvachit Rudati Vaikuntha Chinta Shabala Chaitanaha Kvachit Hasati Tachinta Ahlada Udgayati Kvachit. I say that it's describing Prahlad Maharaj. To pojednává o Prahládovi Maharájovi. Díky rozvinutému vědomí Krišny někdy plakal, jindy se smál, někdy dával najevo radost a jindy hlasitě zpíval. Význam. Tento verš dále vyjasňuje přirovnání oddaného dítěti. Pokud matka ponechá své dítě v postýlce nebo kolébce a jde se věnovat nějakým povinnostem, dítě okamžitě pochopí, že jeho matka odchází a proto pláče. Jakmile se však matka vrátí a pečuje o ně, dítě se směje a je veselé. Prahlad Maharaj, který byl neustále pohroužený v myšlenkách na Krišnu, také někdy cítil odloučení. To je Krišna. Tento stav popsal Sri Chaitanya Mahaprabhu slovy Šunyaitam jagat sarvanto vidavirahename. Vznešený oddaný cítí, že Krišna odešel a není ho vidět, pláče kvůli odloučení. A když vidí, že se Krišna vrátil a do něho pečoval, směje se jako dítě, které vidí, že se o ně matka stará. Tyto znaky se nazývají bháva. Různé bhávy, extatické stavy, podrobně popisuje nektar oddanosti a lze je vidět v činnostech dokonalého oddaného. We often find such descriptions of pure devotees in Shastra. Často nacházíme takové popisy čistého oddaného v šástře. That in love of Krishna, they laugh and cry and dance and sing. Z lásky ke Krišnovi se smějí a pláčou a tančí a zpívají. Evam priya swa. Evam vrtasa priya nama kirtya. Evam kayanti asati rodati unmadava nritjati lokabhaya. This Ishvara Puri told Chaitanya Mahaprabhu one verse, which is the essence of the Srimad-bhagavatam. Ishvara Puri řekl Chaitanya Mahaprabhu jeden verš, který je podstatou Srimad-bhagavatam.
Jatanuraga chitta. Second. Vidyagati chitta. Same words that are used here. Hasati, Vidyagati. That pure devotee, he laughs, he sings, he doesn't care for outsiders, what other people think. Používají stejná slova, hasati, Vidyagati, že čistý oddaný se směje a zpívá a nehledí na lidi okolo. Jatanuraga chitta uchaya hasati chitta Vidyagati vadama vrittati lokaraya. These symptoms are described in the pastimes of Chaitanya Mahaprabhu. Příznaky jsou popsané v zábavách Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu himself would laugh and sing and dance and cry. Chaitanya Mahaprabhu sám se často smál a zpíval, tančil, plakal. And his pure devotees would also do that. A dělali to i jeho čistí oddaní. We don't see this much in modern Vaishnava society. V moderní vašnavské společnosti tohle moc nevidíme. And probably if someone was to behave like this, we'd throw him out of the temple. Pravděpodobně, kdyby se někdo takhle začal chovat, tak bychom ho vyhodili z chrámu. There was an incident, something like this, regarding Hare Prabhu. Byla taková událost ve spojitosti s Hare Prabhu. That before he was Srila Prabhupada's personal servant, he was the temple commander at ISKCON Vrindavan, Krishna Balaram Mandir. Než se stal služebníkem Srila Prabhupády, tak byl temple commanderem v ISKCONu Vrindavan, Krishna Balaram Mandir. And he saw there someone rolling on the ground, a visiting devotee. I mean, it's a visiting Bengali devotee outside. Viděl tam nějakého bengalského oddaného, který přijel na návštěvu, jak se tam válí po zemi. This is commonly done by Bengali Vaishnavas. To bengalští Vaishnavové běžně dělají. That after they offer full dandavats, then they roll. The idea is to get the dust of all the Vaishnavas' feet on their body. Dají dandavat a potom se válejí po zemi s tím, aby získali prach z nohou všech Vaishnavů na své tělo. But somehow that is considered to be a sahaja activity. Většinou se to nějak pokládá za činnost sahadžů. So Hare Prabhu, I don't know exactly what transpired, but he threw him out of the temple, upon which the Vaishnava became upset. Já nevím přesně, jak to proběhlo, Hare Prabhu vyhodil z chrámu, což toho Vaishnavu rozčílilo. And somehow the upset Vaishnava got to see Prabhupada and complained about this. Jak se ten rozčilený Vaishnava dostal k Prabhupádovi a stěžoval si na to. So Prabhupada told Hare to apologize. Prabhupád řekl Hare Prabhuovi, aby se mu omluvil. And he felt pretty bad because it's the first time he had personal direct contact with Srila Prabhupada, and it was under such circumstances. On se cítil hodně špatně, protože to byl jeho první osobní styk s Prabhupádou a zrovna za takových okolností. However, the next day, because Srila Prabhupada's servant was temporarily not able to do his duties for some reason, Prabhupada said, call him, he should be the servant temporarily. No, ale další den Call Hare Swami. Osobní služebník Prabhupády z nějakých důvodů nemohl plnit své povinnosti, tak Prabhupád řekl, zavolejte Hare Shauriho, ať dělá Need someone who can get things done. Potřebuji někoho, kdo prostě dokáže věci dotáhnout do konce. It's not just, you don't want a theoretical servant. To není jenom teoretický služebník. Who is very good at writing praises but doesn't do anything. Který je dobrý v sepisování pochvalných opěvování, ale sám nic neudělá. Anyway, the point I wanted to illuminate through that example is how what are considered symptoms of ecstasy shown by devotees in modern, at least since the time of Bhakti Vikasa Swami, this showing of ecstasies is not encouraged. Tím příkladem já jsem chtěl ukázat na to, jak to, co jsou příznaky oddanosti oddaných, tak v moderní době, alespoň od
Bhaktisiddhanta Saraswatiho se nedoporučuje. There is precedent for this in the behavior of Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. Má to svůj precedens v chování Sri Chaitanya Mahaprabhu. What is that precedent? You can say. Kdo může říct, co to je ten příklad? Yeah, please. Mahaprabhu came for the first time to the temple of Lord Jagannath. He fainted and then they wanted to throw him out. And Sarvam Bhattacharya saved him. Yeah, that isn't the example I was thinking of though. It's very specific. That's it, yeah. Tell it in Czech. Chaitanya Mahaprabhu se poté setkal s Ramanandrovi. Tam byli nějací outsideri, kteří je pozorovali a když měl dojít k tomu, že měli extatické symptomy, tak Chaitanya Mahaprabhu to neprojevil, aby prostě nerozrušil tím. Mike. We'd like to go and see if we can find that. Mike comes here. Yeah, yeah, I'll just say it in English for benefit of. Well, there's no need. So, well, indeed it is. That when Chaitanya Mahaprabhu came to the bank of the Godavari, he met Ramananda Rai for the first time, and both of them showed symptoms of ecstatic love in meeting each other, but upon observing the ordinary brahmanas present, that means they weren't Vaishnavas, who were shocked at such behavior, Chaitanya Mahaprabhu restrained them. So this is the precedent. Now in traditional Vaishnavism, at least Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he observed that at that time there were many people who were imitating the symptoms of ecstasy who weren't actually ecstatic. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur viděl, že v tradičních Vaishnavů, že tam byly osoby, které napodobovaly extatické příznaky, aniž by skutečně prožívali extázi. And just making a show for the sake of prestige. Dělali celé takové představení, aby si získali prestiž. That people would praise them as great devotees. Je lidé opěvovali jako velké oddané. So he was quite formal externally, usually. Takže on navenek se obvykle choval velice formálně. Now, before he took sannyas and founded the Gauriya Math, up till 1915, when Gaurkishore Das Babaji Maharaj was, up till 1915 he was in the presence of Gaurkishore Das Babaji Maharaj as well. He passed away. In 1918 he founded the Gauriya Math. Actually, Sri Chaitanya Math passed away. Takže on předtím, než přijal sannyas, založil Gaudiya Math, byl ve společnosti Gaurkishore Das Babaji Maharáže, až potom v roce 1918 založil Chaitanya Math. So in that time, prior to taking sannyas, he was living in Mayapur like a typical Babaji, you could say. Do té doby, než přijal sannyas, žil v Mayapuru, se dá říct jako typický Babaji. He hadn't formally accepted the bhik, which means the dress of a Babaji. Nepřijal formálně oděv Babajiho. But he was sitting and chanting incessantly. Ale neustále seděl a zpíval. And later, with the founding of Sri Chaitanya Math and later Gauriya Math, he introduced a preaching mission specifically aimed at the particularly aimed at the sophisticated, educated, cultured members of society. Potom založil Chaitanya Math a Gaudiya Math následně a hlavně s cílem zaměřovat se na kázání sofistikovaným, vzdělaným složkám společnosti. Sometimes Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, especially during the night while in Mayapur, he would run out on the road saying,
There they go, the Panchatattva, follow them. Někdy se stávalo, Bhakti Saraswati Thakur, zvláště v noci vybíhal na ulici a říkal, tady jde Panchatattva, pojďte za ní. And some of his disciples also experienced such symptoms. Někteří z jeho žáků také prožívali takové příznaky. However, in general, they were very conservative in the matter of not showing ecstatic symptoms. Ale většinou byli velice konzervativní v tom, že neukazovali žádné extatické příznaky. Which must be quite difficult. Což muselo být dost těžké. If one is these ecstatic symptoms in the consciousness, then just to keep them very deep within the heart and not exhibit them is it takes tremendous self-control. Když někdo má ty extatické příznaky ve svém vědomí, ale potlačuje to, aby to projevoval vnějšně, tak to vyžaduje nesmírné sebeovládání. This is another level of sense control. Další úroveň ovládání smyslů. The aspiring transcendentalist tries to control his senses from interacting with their objects for the sake of illusory enjoyment. Že aspirující transcendentalista se snaží ovládat smysly, aby v kontaktu se smyslovými objekty toužil po iluzorním požitku. But the advanced transcendentalist, he may restrain his genuinely ecstatic symptoms for various reasons which we've described. Pokročilý transcendentalista může potlačovat své extatické příznaky z různých důvodů, kterých jsme Even among his own disciples, he may restrain that, even if there's no one else there, in case they start to imitate. Dokonce i mezi vlastními žáky se může snažit to potlačovat, když tam není nikdo zvenčí, kdo by se to Although we see that sometimes Srila Prabhupada, his tears would shoot from his eyes forcefully. I didn't personally see that. It's well documented. Někdy oddaní viděli, já jsem to neviděl osobně, ale je to dobře popsané, jak Srilovi Prabhupádovi vytryskly slzy z očí. And other such descriptions are there also of Srila Prabhupada. Jsou podobné takové popisy o Srilovi Prabhupádovi. However, in general, the behavior that we saw in Srila Prabhupada was undoubtedly pure ecstatic Krishna consciousness, but without exhibition of, without demonstrating symptoms as described here of Prahlad Maharaj. Obvyklé chování, které jsme už u Prabhupády viděli, bylo nepochybně extatické, čisté vědomí Krishny, ale bez těchto vnějších příznaků, které jsou tady popsané. Sometimes upon seeing the Supreme Personality of Godhead, Prahlad Maharaj would loudly call in full anxiety, Krishna! Někdy Prahlad Maharaj, když viděl nejvyšší osobnost božství, tak hlasitě volal plný úzkostí Krishna. He sometimes began dancing in ecstasy, that we certainly saw in Srila Prabhupada. Někdy tančil v extázi, což jsme viděli u Srily Prabhupády. And sometimes being fully absorbed in thoughts of Krishna, he imitated the pastimes of the Lord. Někdy plně pohroužený v myšlenkách na Krishnu napodoboval jeho zábory. Now, I'm just wondering if someone started behaving like that in ISKCON today, would it be allowed or would it be accepted? Já jenom přemýšlím, kdyby dnes se někdo takhle začal chovat v ISKCONu, bylo by to dovoleno a přijato. Could Gaur Kishore Das Babaji Maharaj be a member of ISKCON? Gaur Kishore Das Babaji členem ISKCON? Well, certainly he is. He is the Acharya. On rozhodně je, on je Acharya. But which ashram would you put him in? It would be difficult to keep him in the brahmachari ashram. Probably wouldn't stay. He wouldn't stay in the toilet. Kdybyste ho dali ashram, nemohl by být brahmachari ashram, tam by asi radši šel na toaletu. It would actually be difficult to accommodate him, wouldn't it? Asi bylo dost těžké ho někde ubytovat. Not that he would demand anything, but he wouldn't have to worry about him eating too many rasgullas. Ne, že by něco vyžadoval, nemuseli bychom to bavit, že by chtěl jíst příliš mnoho rasgul. But
But within the institution, there's certain formalities and norms of behavior. V rámci instituce jsou různé formality a normy chování. And the symptom one symptom of a pure devotee, as Srila Bhaktivinoda Thakur says, is unconventionality. Jeden příznak čistého raného, jak říká Bhaktivinoda Thakur, je nekonvenčnost. You can't fit him in a box. Nemůžete strčit do nějaké krabice. You can't squash him into a box. Můžete ho smáčknout a zatlačit do krabice. Just like Srila Prabhupada told about Trilanga Swami in Varanasi during the 19th century, I believe it was. Srila Prabhupada vypravoval Trilanga Swami v Varanasi během 19. století. He would wander the streets naked. Který chodil nahý po ulici. So the British administrator, he had him arrested. No a britský zástupce ho tam nechal věznit. However many times he had him arrested, a few minutes after putting him in prison, he'd be out on the streets walking. Ale vždycky, když ho dali do vězení, tak on už za pár minut byl zase venku nahý na ulici. Because he had attained certain siddhis by which you couldn't keep him in a box. Dosáhl určitých siddhí, díky kterým nebylo možné ho nikam strčit do krabice. Of course, he wasn't a pure devotee, but even a non-devotee, transcendentalist, he doesn't belong to this world. On nebyl čistý oddaný, ale dokonce i neoddaný transcendentalista nepatří do tohoto světa. And institutions are concerned with this world. Instituce se týkají tohoto světa. Yeah, of course, an institution for Krishna consciousness, Srila Prabhupada said that ISKCON is directly the spiritual world. Když je to instituce pro vědomí Krishny, tak Srila Prabhupada říkal, že ISKCON je přímo duchovní svět. But at the same time, it's an interface with the material world. ISKCON is in the spiritual world. Is the spiritual. Je duchovní svět. Either way, in the spiritual world or the spiritual world. Ale je to taková mezifáze, mezistupeň. But an institution, as an institution, it also has to interface with the material world. Čili jako instituce musí taky interagovat s hmotným světem. Because the idea is that it's a preaching movement, and to bring people in and gradually bring them from material consciousness to Krishna consciousness. Že je to kazatelské, které má přivádět lidi od hmotného vědomí postupně k vědomí Krishny. And as an organization within this material world, it is required to follow the laws of each country in which it has centers. Jako organizace v tomto hmotném světě je potřeba, aby následovala zákony země, ve kterých má svá střediska. And to at least some extent abide by the norms of behavior of that society. Aby se alespoň do určité míry řídila pravidly chování té dané společnosti. To some extent, not in all ways. Do určité míry, ne ve všem. The singing and dancing on the streets, as devotees do, is not. It breaks the norm of the society, but it doesn't break the law. In some places it does, but it's come to be accepted as acceptable behavior, an oddity that the Hare Krishna people do. Zpívání a tancování na ulicích, které dělají oddaní, většinou neporušuje zákony na některých místech, ano, ale každopádně porušuje normy té společnosti, ale přesto je přijato jako co certainly for preaching, if one behaves as is described by Prahlad Maharaj, there wouldn't be much preaching. Kdyby se člověk choval jako Prahlad Maharaj, tak by to nebylo dobré prokázání. Gaur-Kishore Das Babaji Maharaj is not famous as a preacher. Gaur-Kishore Das Babaji Maharaj není slavný jako kazatel. He would also go naked or cover himself with a kopin taken from the dead body at the burning ghat. On chodil někdy nahý nebo na sobě kopen, který vzal z mrtvého těla ze spaloviště. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur generally dressed very simply, but at functions, when meeting with big important people of this material world, he would dress very gorgeously, which is not the norm for sannyas.
Bhaktisiddhanta Saraswati se obvykle oblékal velice jednoduše prostě, ale když se setkával s významnými osobnostmi v určitém kázání, tak se oblékl honosně, když to není normální prostě. So there was his dress was Vaishnava dress, but at the same time adjusted in a manner that it would be acceptable at some level to people of this world. Oblečení bylo vašnavské, ale přizpůsobené tomu, aby ho mohli přijímat lidé tohoto hmotného světa na různých úrovních. But Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he organized this preaching organization, Vishva Vaishnava Raj Sabha, which was more generally known as Gauriya Math. Bhaktisiddhanta Saraswati zorganizoval společnost Vishva Vaishnava Raj Sabha, což se nazývalo většinou Gauriya Math. But at the same time, he wrote in one article that the churches of the world the organized churches, they are the foremost enemies of theism. Zároveň napsal v jednom článku, že organizované církve tohoto světa jsou úhlavním nepřítelem teismu. This is from his famous article on Putana. Slavného článku o Putaně. Which there's this Krishna Katamrit magazine, they did a whole issue based on analyzing these amazing statements of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur. V časopise Krishna Katamrita udělali celé téma týkající se analýzy takových úžasných, neuvěřitelných výroků Bhaktisiddhanta Saraswati. And even sociologists of religion, who we don't have to take as Shastric authorities, but they, from the analytic method, they may have some interesting insights. Dokonce i sociologové studující náboženství, které nemusíme brát jako autority, jako šástry, ale přesto dosáhnou. They have analyzed that often the institution, maybe religious institution or any other institution, but especially religious institution, it often works directly against the ideal that it's supposed to be promoting. Ve svých analýzách dospěli k závěru, že náboženská instituce často funguje vlastně tak, že brání dosažení svých ideálů, které propaguje. The aim of the Krishna conscious movement is, as Srila Prabhupada several times said, to follow in the footsteps of Prahlad Maharaj. Cílem hnutí pro vědomí Krishny je, jak Prabhupada často říkal, kráčet ve stopách Prahlada Maharaj. But if anyone was to behave like Prahlad Maharaj, then they probably wouldn't be allowed in the institution. Pokud se někdo by chtěl chovat jako Prahlad Maharaj, asi by nemohl být členem instituce. They would be called a Sahajya. On říkal, že je Sahajya. And that question, would Gaur-Kishore Das Babaji Maharaj, would he be allowed in ISKCON? I think probably not. Not in the society as it's set up today. Otázka, jestli by Gaur-Kishore Das Babaji mohl být členem ISKCONu, tak pravděpodobně ne. Nor would he desire to fit in that, because he was extremely independent. Ani by do takové společnosti nechtěl patřit, on byl extrémně nezávislý. Which is another symptom of a pure devotee. Další příznak čistého oddané. Whereas institution means that one's independence is to a large extent curtailed. Co instituce znamená, že nezávislost je do velké míry omezená. The institution is meant for bringing people to Krishna consciousness at the neophyte level, bringing them up to the madhyam level. Instituce je určená k tomu, aby přiváděla lidi ze začátečnické úrovně k vědomí Krishny na prostřední úrovni madhyam. And above that is the uttam level. A tím je úroveň uttama. Now, the uttam adhikaris, or the uttam bhaktas, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur and our own Srila Prabhupada, they acted on the madhyam level as preachers. Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a náš Srila Prabhupada jednali na
úrovní madhyama jako kazatel. For which reason some people might have mistaken that they were not on the topmost level. Z toho důvodu se někteří lidé mohou mylně domnívat, že nebyli na nejvyšší úrovni. But it may be that some devotees, they attain to the uttam level and they're not preachers as such. Může to být, že někteří oddaní dosáhnou úrovni uttama, ale nejsou až tak kazatele. At least one of Srila Prabhupada's godbrothers was widely perceived as a topmost devotee. And there's really no reason not to contest that perception. Jeden z duchovních bratrů Šrily Prabhupády byl vnímán jako oddaný na nejvyšší úrovni a není důvod tohle vnímání nějak schazovat. He would, Krishnadas Babaji Maharaj, he didn't even formally accept the role of a Babaji, but he just lived like that, and he would chant day and night on his beads or in kirtan, and he never said anything else practically except the name of Krishna. Krishnadas Babaji Maharaj nepřijal formálně stav Babajiho, ale prakticky tak žil, že zpíval na čapě nebo v kirtanu a vlastně neříkal nic jiného než Krishna. People would come to him with questions or they'd tell him about all their different problems, and his reply was predictable. Hare Krishna. Za ním chodili s otázkami nebo říct o svých problémech a jeho odpověď, která se dala vždycky čekat, byla Hare Krishna. And he would laugh. On se smál. And not say much else ever. I mean, he would chant the different shlokas and this and that. A vlastně nikdy ani nic jiného neřekl, občas zpíval nějaké jiné šloky. He wasn't a preacher. On nebyl kazatel. But those who had come to Krishna consciousness, they could be inspired by his example. Ti, kdo už přišli k vědomí Krishny, tak mohli být inspirováni jeho příkladem. Even it said that he was once apparently sick and a doctor came and put the stethoscope on his heart. Je řečeno, že jednou byl nemocný a přišel k němu doktor, dal mu stetoskop na srdce. He said, well, this is a very strange heartbeat. Říkal, to srdce tluče nějak divně. Instead of ba-boom, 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 it's Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Místo bum bum, to říkal Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. He didn't generally exhibit symptoms of madness as are described. Prabhupada writes in the Prabhupada, he talks about symptoms of madness. Většinou neprojevoval příznaky šílenství, jako to myslel Prabhupada, když je tady vyznám. Though he would regularly, while leading kirtan, tears would be constantly flowing from his eyes, but it was just there, and that was all. He didn't faint or anything like that. Generally was not like that. Když vedl kirtan, tak mu pořád tekly slzy z očí, ale neomdlíval a netřásl se. And Srila Prabhupada was very friendly with him. He was very friendly with everyone, with all his godbrothers, which was unusual because many of his different godbrothers didn't get on with each other. But he got on with everyone because, he only said Hare Krishna, who can complain? Prabhupada s ním vycházel velice přátelsky, vlastně se všemi svými duchovními bratři, protože neříkal nic jiného než Hare Krishna, tak si nikdo nemohl nic. But on the other hand, Srila Prabhupada, he didn't specifically recommend that we take his association or that we try to live like that. He didn't specifically direct us like that. Na druhou stranu nám Srila Prabhupada nedoporučoval, abychom vyhledávali jeho společnost a snažili se taky tak žít. If Srila Prabhupada said that if anyone wants to come and read and chant all that they can do, we will provide facility. But practically, no one was able to do that. Prabhupada řekl, že pokud někdo chce přijít a jenom zpívat a číst a nic jiného nedělat, tak proto poskytneme podmínky, ale prakticky nikdo tohle nebyl schopný dělat. However, that is the goal of life, to be absorbed in
thinking of Krishna, specifically thinking of Krishna's Vrindavan pastimes. Je to cíl života, pohroužit se do myšlenek na Krishnu, zvlášť na vrindavanské zábavy. If we are following the rules and regulations of devotional service so that we can awaken or come to the platform where the desire to enter Krishna's or serve in, or remember Krishna's pastimes awakens within the heart. Sledujeme pravidla osměnění oddané služby s tím cílem, aby se v srdci probudila touha vstoupit nebo sloužit Krishnovým zábavám nebo na ně myslet. Famously, Srila Prabhupada broke up a group of his own disciples who were concentrating only on hearing and chanting the topmost ecstatic pastimes of Radha and Krishna. Srila Prabhupada slavný příklad, že rozpustil skupinu žáků, kteří se scházeli, aby jenom naslouchali a vzpomínali na ty nejvyšší zábavy Krishny. And famously also, Srila Prabhupada said, first deserve and then desire. Co je slavné, že Prabhupada řekl, nejdřív si to musíte zasloužit a potom mějte tu touhu. When devotees said that, well, when they told Prabhupada that, well, we're simply trying to awaken the desire for Vraja Prem, Srila Prabhupada said, first deserve and then desire. Oni říkali Prabhupada, my se snažíme probudit v sobě tu touhu po Vraja Premě, tak Prabhupada řekl nejdřív, to musíte zasloužit, pak můžete toužit. And when they said that, well, we're only reading from your books, Srila Prabhupada, they're mostly reading from Chaitanya Charitamrita. And Prabhupada said, not everything in my books is meant for you. A oni řekli, ale Prabhupada, my nám čteme ze tvých knížek. Zřejmě to bylo z Chaitanya Charitamrity, tak Prabhupada říkal, ale ne všechno v těch knížkách je určené pro vás. And how are we to understand this? K tomu máme rozumět. Who is it meant for if it's not meant for the devotees? Pro koho je to určené, ne pro oddané. Certainly it's meant for the devotees, but what we can infer from this is that certainly it's meant for the devotees, but at that level they should not concentrate on that which is meant for those at a higher level. Každopádně je to určené pro oddané, ale můžeme z toho uzovat, že na úrovni, na které jsou, by se neměli soustředit na něco, co je určené pro ty, kdo jsou na vyšší úrovni. But that devotees are meant to come to that level is the whole message that we're preaching throughout the books. Mají dojít na tu úroveň je celé to poselství, které kážeme skrze knížky. And that in 1974 or whatever, Srila Prabhupada didn't consider his disciples fit for that level doesn't mean that they should eternally remain unfit. Otherwise, Prabhupada's mission is a failure. Takže v roce 1974 nebo tak někdy Prabhupada nepokládal své žáky za způsobilé pro tu úroveň. To znamená, že by měli navěky zůstat nezpůsobilí, jinak celá mise by byla neúspěšná. He told Bhurijan Prabhu that he told you preach up to, I can't remember exactly what he said, another 10 years, and then he said you go and live in Vrindavan and read the books of the Goswamis. Řekl Bhurijanovi Prabhuovi něco jako kaž ještě asi 10 let a potom jdi do Vrindavanu a tam čti knihy Goswami. But he's actually concentrating on studying and helping others to study Srila Prabhupada's books, which are the essence of all the Goswami writings. On se soustředí na studium a na pomoc druhým studovat knihy Šrily Prabhupády, které jsou podstatou všech spisů Goswami. So, actually, our Krishna conscious movement is supposed to be the channel through which people can attain to what Chaitanya Mahaprabhu came to bring. Naše hnutí pro vědomí Krishny by mělo být kanálem, skrze který mohou lidé dosáhnout toho, co přinesl Chaitanya Mahaprabhu. And on one hand, we should be extremely cautious not to rush in to the Vraja Bhakti when we're not qualified for that. Na jedné straně bychom měli být nesmírně opatrní, abychom se nehnali k Vraja Bhakti, dokud na to nejsme kvalifikovaní. On the other hand, we shouldn't make the mistake of thinking that because Srila Prabhupada was so cautious in this regard, that we should remain forever outside of the realm of Vraja Bhakti. Na druhou stranu bychom neměli dělat tu chybu, bychom si mysleli, když Prabhupada byl tak obezřetný ohledně toho, tak bychom na věky měli zůstat outsideri pro Vraja Bhakti.
we should know what the goal is. Měli bychom vidět, co je cílem. And without imitating like the sahajiyas, pray to serve Krishna in the best possible way. Bez toho, abychom imitovali jako sahajové, tak bychom se měli modlit, abychom sloužili Krishnovi, jak je nejlíp, jak je to možné. It's a very delicate point. Je velice jemný bod, delikátní. If we rush in where we're not qualified, then we spoil our chances of ever actually entering into the realm of pure devotional service. Když se budeme někam hnát, aniž bychom byli kvalifikovaní, tak si můžeme navěky zmařit své šance vstoupit do oblasti čistého dané služby. But on the other hand, if we think that no one should ever come to this level, then we miss the point of what Chaitanya Mahaprabhu came to bring. Na druhou stranu, když si budeme myslet, nikdy by se nikdo neměl snažit tady dospět na tuhle úroveň, tak nám unikne ten bod, co vlastně Chaitanya Mahaprabhu přinesl. However, one thing is clear, that as a preaching movement, a movement that is supposed to be directed from the platform of Madhyamadika, the symptoms of unbridled ecstasy, if anyone is fortunate enough that these feelings arise in them, then that should be restrained also within the modern context. Jedna věc je jasnské hnutí, jsme vedení na úrovni Madhyama, a pokud někdo i má takové příznaky, spoutané příznaky extáze, které prožívá na nižší úrovni, by to měl potlačovat. That was the example shown by our recent acharyas. Což byl příklad, který dali naši nedávní acharya. For fear of, well, one thing is a pure devotee doesn't, even if he feels ecstasy, he doesn't want to advertise it. Look everyone, I'm a pure devotee. Jedna věc je, že i když oddaný pociťuje extázi, tak to nechce ukazovat, podívejte, já jsem čistý oddaný. And also because the tendency of neophyte devotees to imitate, that should be restrained. Tak by se to mělo omezovat kvůli tendenci začínajících oddaných napodobovat. All right, any questions about this? Yeah. Please say loudly so everyone can hear. Řekni to nahlas, aby všichni slyšeli. Jestli jsem dnes pochopil správný část té lekce, tak jestli Krishna vědomí je jenom víc než instituce a taky, že nemůžeme strčit oddaného do nějaké škatulky. He's wondering if he understood rightly the portion of the lecture that Krishna consciousness movement is more than an institution, and another point. Well, I certainly hope it is. Já každopádně doufám, že je to víc než And then there are instituce. so many institutions. That, you know, there's the various political parties and Save the Whale and Greenpeace and all these kind of things. The Krishna conscious movement is meant for nurturing the innate propensity of the soul, which is to love Krishna. Tolik různých institucí, politické strany a stran Zachránte Verliby a Greenpeace a další, ale ISKCON má vyživovat tu vrozenou touhu duše po službě Krishna. Traditionally, this culture of bhakti was handed down in the parampara in not a very systematic way. Tradičně se tahle kultura bhakti předávala v parampaře nepříliš systematickým způsobem. But in the modern world, the nature of the modern world, an institution is necessary, an organization is necessary for doing anything except a one-man march or something like this, a one-man protest or whatever it may be. V moderní společnosti je potřeba organizace, instituce, abychom mohli cokoliv dělat, kromě toho, když někdo udělá pochod jednoho člověka za mě. For instance,
for printing books and organizing festivals, money is needed. Například pro tištění knížek, pořádání festivalu jsou potřeba peníze. And then, but there are, in the modern world there are various regulations, or various rules regulating the collection and disbursement of funds. V moderním světě jsou různá pravidla usměrňující kolektování a vydávání peněz, financí. One has to have legal authorization to collect funds from the public, or even to sell anything. Musíme mít právní svolení, abychom mohli vybírat peníze od veřejnosti nebo cokoliv prodávat. And income is taxable. A příjem podléhá zdanění. So if one has, if there is an organization which says that our aim is to spread Krishna consciousness, then we can get on that plea, or on those grounds we can get permission to collect funds and to distribute books, and also to collect funds without being taxed for that. Když máme instituci, jejíž cílem je šířit vědomí Krišny, tak můžeme potom vybírat finance, prodávat knížky na ulicích a ty příjmy nemusí podléhat daní. We can get permission to hold festivals, Můžeme dostávat svolení k pořádání festivalu, to hold harinams. pořádání harinám. It may not be necessary in the modern Czech Republic to. I don't think you don't have to take permission to do harinam in Prague, is it? Musíme mít svolení pro harinám v Praze. Anymore. Not anymore. It used to be. As a spiritual institution. It's become accepted, yeah. But probably in the beginning there was lots of questioning from the authorities and what right have we got to do this. Že v začátcích se autority, prostě úřady hodně ptali a zpochybňovali to, a jaké máte právo tohle dělat. So these are just some examples of how an organization is required for preaching in the modern world. To jsou několik příkladů, proč je organizace instituce důležitá pro kázání v moderním světě. But the very nature of institutions means that there are certain drawbacks about them, which it's like an impossible conundrum. Conundrum means like a dilemma. Instituce zároveň má nějaké své silné stránky, což je prostě takové věčné dilema. To se ještě ptal, že jestli si dobře pochopil, že čistého oddaného není možné. Že vůbec jako oddaný, jako, že nemůžeme žádnou jako oddanou v podstatě slyšet nějaký špatný. I was wondering whether he understood right that we practically no devotee we can put into a box, some classify. We can't classify. Yeah, we can, to some extent. Do určité míry můžeme oddané nějak. Every jiva has their own individual characteristics. Každá jiva má své individuální charakteristiky. But to some extent we can classify people. Do určité míry můžeme třídit lidi. And in as much as certain people agree to behave in a certain way, then you can maybe regulate. Just like there are rules for the brahmacharya ashram, there are rules for the grihastha ashram. Jelikož různí lidé jsou svolní k tomu jednat různým způsobem, tak je můžeme usměrňovat různými pravidly, jako jsou pro brahmacharya ashram, grihastha But ashram. avadhut means no rules. Avadhuta znamená žádná pravidla. So Gaur-Kishore Das Babaji Maharaj was an avadhut. He didn't fit within any box. Gaur-Kishore Das Babaji Maharaj byl avadhuta, který nepatřil do žádného šuplíku. It was predictable that he'd always be chanting Hare Krishna. Podalo se čekat, že vždycky bude zpívat Hare Krishna. But some aspects about him, that he's going to live in a toilet, that was unpredictable and unusual, and wouldn't be acceptable for anyone on a level lower than that. Některé jeho aspekty, jako třeba, že bude se ubytovat na toaletu, tak by byly nepřijatelné na jakékoliv nižší úrovni. If one of our brahmacharis says, I want to live in the toilet, it's nonsense. Nějaký náš brahmachari říká, si
bydlet na záchodě, tak to je nesmysl. It's simply, he says, well, Gorky Das Babaji Maharaj did it. Well, that's just imitation. Řeknu, ale Gorky Das Babaji to dělal, ale to je jenom napodobování. Even Gorky Das Babaji Maharaj himself, when some Babaji tried to imitate him by doing that, he also said, this is nonsense what he's doing. I'm doing okay, but you're nonsense. Gorky Das Babaji sám říkal, když nějaký jiný Babaji se snažil napodobovat, tak jít na toaletě, tak on říkal, to je nesmysl, co ty děláš, já to můžu dělat, ale ty děláš nesmysl. Hare Krishna. Anything else? Něco? Smaratavya satatam Vishnu, Vismaratavya najatu chit, Sarva vidhi nishedasya, Etaya eva kinkaraha. Always think of Krishna, never forget him. All the rules and regulations in Shastra are servants of this dictum. To always think of Krishna, never forget him. Vždycky myslete na Krishnu a nikdy na něj nezapomeňte. Veškerá pravidla usměrnění uvedená v šástrách jsou služebníci tady toho základního pokynu. So one who is on that platform may not follow all the rules and regulations just for the sake of showing what is the point of all the rules and regulations. Pokud kdo je na té úrovni, tak nemusí následovat všechna pravidla usměrnění a ukázat, co to má vlastně za smysl jejich následování. People become hung up on the rules and regulations, or attached to the rules and regulations, without realizing that the purpose is to always think of Krishna and never forget him. So sometimes pure devotees in apparent eccentricity may act in unusual ways which is criticized by others who don't understand that they're still fully Krishna conscious. Můžou ulpívat na těch předpisech, pravidlech, usměrněních, aniž by bylo jasné, k čemu to vlastně má všechno vést, tak proto čistí pokročilí odaní někdy ve své výstřednosti se můžou chovat tak, že to potom druzí kritizují, aniž by chápali, že pořád vlastně myslí na Krishna. Hare Krishna. Gorky Das Babaji Maharaj is in ISKCON. He's on the altar in every ISKCON center. Babaji Maharaj je v ISKCONu, je na oltáři v každém středisku. So we should know how to properly worship him. Bychom měli vidět, jak to náležitě uctívat. Hare Krishna. As several devotees are asking me, just to save me repeating it again and again, I'm just visiting Czech Republic briefly this year. Tady letos jenom krátce v České republice. I'm not planning to come to the summer camp. Neplánuji, že bych byl na letním táboře. Usually I come later in the year, but for various reasons of trying to balance all the different things I'm committed to do, I'm coming earlier this year. Obvykle přijíždím později, ale teď musím dát do pořádku nějaké věci, do kterých jsem zapojený, tak jsem tady dřív. My book on Srila Bhakti Saraswati Thakur, which seems to be famous even before it's published, it got delayed. Surprise, surprise. Moje kniha Bhakti Saraswati, která už je slavná, ještě než se vydala, tak jak se dalo čekat, nebo je překvapení vlastně, že se zpozdila. There was some rumor that one lost book or manuscript that had never been published was going to be published, but it was a rumor, it wasn't true. Byla takové se vesla zvěst, že se vydá nějaký ztracený rukopis, který dosud nebyl vydán. So now it's in the course of final editing. To probíhá závěrečnými editacemi. So it's convenient for me to do my round the world visit during this time. Takže pro mě se hodí v téhle době udělat svoje cesty po světě. But I also have to be back in India for Rath Yatra in Puri. Musím být zpátky v Indii na Rath Yatru v Puri. Because I'm making a TV documentary on Jagannath Puri. Děláme televizní dokument o Jagannath Puri.
So this and there are other things. So it's my schedule's a little changed this year. So that's why I'm in and out. I won't be seen again until next year. Ještě pár dalších věcí, kvůli kterým se změnil můj rozvrh pro tenhle rok a proto tady teď jsem, ale nebudu potom později. Hare Krishna. Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada. Srimad-bhagavatam ki jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Że możesz sobie później na komentarzu. Na kolację Hare Krishna. Kisiora? Anyone else? No? Okay. All right, let's go. Come a little close because come this side. I don't want you to put your back to the theater. That's why I'm asking you to come this side. Yeah. No.